syn parit způsobí zánik Troje. Vyhoď. To krásný šlofíček. Kde je synáček? Synáčku, tady jsi. Pojď, synáčku, tady je naše rozcestí. Hraj si pěkně po zbytek svého života. Žijou si svůj diskotřídy, všechno se nám otevírá, všechno je to správně načatý. Žijou si svůj diskotřídy. Oj, tati, vrátil jsem se. Synáčku, o 20 let. Začínám schůzi na Olympu. Rozvedněme číše, vypijeme mok. Dobré víno, to nejlepší. Jakožto Dionýzos umí vybírat, si myslím. Pravdu již máš. A kde je Hades? Hephaistos. A Hephaistos ten celé dopoledne tady vytvářel své perpetuum mobile. Ne. I na Olympu platí zákony termodynamiky. A já teď dívám, tak máme tady pěkné na tom Olympu nahoře. Ano, vytříbená architektura. Za pár set let to takhle bude vypadat všude po světě. To nám tady Prometeus, on dávno ukradl oheň z krví. Ještě chvilku tak dál a všechno nám tady rozkradou. To mě přivádí na jednu myšlenku. Měli bychom udělat poslední party. No jedinečně, zajistím víno, pití, jídlo. Na zdraví. I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. A sugar and spice. I feel nice. A sugar and spice. So nice, I got you. Jsi nejkrajší, mě trafil právě. Daj to sem. To jablko patří mně. Dej to sem. Tak nás rozhodněli Zeus. Jsem snad blázen, abych si 2 z vás rozkmotřil? Jdi za Paridem. On vám řekne. Milý Paride, čo by si povedal na to, keby nás rozsudíš? A co mi nabídneš? No vieš, v mojom prípade môžeš byť tým najmocnejším bojovníkom na svete. A co ty? Ak si vyberieš mňa, Paride, tak tvoja bude tá najkrajšia žena na svete. A co ty, Hero? Vyber si mňa a tvojim kráľovstvom budú všetky zeme, na ktoré tvoje oko len dovidí. Musím se rozmyslet. A co rozmyslet? Co to máš jako lidi? O, velký jméne. Hektore, Paridek. Máš hezkou dceru. No, moje manželka je opravdu hezká, no. Musím odjet na dalekou služební cestu až do dalekých Aten, tak se tady s mojí krásnou manželkou Helenou mějte, no. Tak pojďte chlapi, začíná svatba. Neměl bys to být. A co minulá noc? Minulá noc byla chyba. A co noc předtím? Tento týden jsem viděla mnoho chyb.
Bratře, dneska je ale krásný den. Ano, bratře, máš pravdu. Čím to tak asi může být, že ti ráno bohové žehnají a večer tě proklejí? Miluješ mě? Bránil bys mě v každé době a v každé bitvě? Bratře, když jsi mi tohoto říkal naposledy, bylo ti 10 let a ukradl si tátovi koně. Co jsi provedl teď? Něco ti musím ukázat. Pojď! Helenko, ukaž se! Bratře, co to má znamenat tohoto? Ale já ji miluju! A to tvoje láska k otci, to tvoje Ale láska já ji ke Troji. opravdu miluju! Zpět do Sparty, Zpět ke Troji. zpět do Sparty. Ale pojede se mnou. No budíš. Hektore, synu můj, Táti! Parisy, dobře, že se zvrátil. O, krásná Helena. Slyšel jsem zvěstí o tvé kráse a teď vidím, že byly pravdivé. Ahoj, ženo. Vítej, můj muž. Ahoj, dítě. Ty jsi krásný. Tak kde? Kdo? Helča? Já nevím, já jsem byl u Vočka. Pro lásku boží, rozpářu tě! Zadrž. Myslím, že se udělá menší výlet do Troji. Připravte loď! Ahoj bratře, Ahoj, Miláne. chci jít zpátky. Ovšem, krásná. Chci jít zpátky, abych ji zabil. Vypálím pro ní celou Troju do základu. Dobře. Žádal jsem tě snad někdy o něco, bratře? Ne, jsi český muž. Potáhnej se mnou do války. Abych dobil Troju, musím shromáždit velké vojsko, nejlepší vojevůdce. Odysseus. Odysseje, poslouchej mě. Musíme dobít Troju. Proto potřebuju sehnat co největší armádu a potřebuju velké vojevůdce. Musíš jít s námi. Ale mě bolí břicho. Řeknu ti to ještě jednou. Potřebujeme dobít Troju. Chceme velké vojevůdce a ty jsi jedním z nich. Pojď s námi, musíš jít, jinak Troju nedobudem. Ale mě bolí hlava. Odyssej, já tě udělám vládcem Troje, pokud půjdeš. No tak jo. O, Achille, už jsem tě čekala. Opravdu, když jsem byl malý, jsem spadl do toho rendlíku. Ano, promiň, omlouvám se. Mám jít bojovat do Troje. Tak podívej, máš dvě možnosti. Zůstaneš v Larise, budeš mít krásnou ženu, mnoho dětí, ale ty na tebe později zapovedou. Pojedeš-li do Troji, budou tvé činy a tvé jméno oslavovat 1000 let. A já už tě nikdy neuvidím. Přece jenom táhneme na Troju, to není jen tak. Potřebujeme nějakou radu, co takhle zeptat se Arese. Já to minule zatopil! Dionýza, ten nám vždycky poradí. Jdeme. Zdravíme tě, Dionýze. Také zdravím. Potřebujeme nějakou radu, táhneme na Troju a to určitě není jenom tak. Co to znamená? To znamená, že jsem vyhrál tohleto všechno. No ale my bychom potřebovali nějakou radu, věžbu, co bychom mohli uplatnit při boji v Troji. No, to bych mohl, no, dát nějakou věžbu. Říkáte, že na Troju táhnete. Věštím, že kdo jako první svou nohou
na trojské pobřeží vstoupí, ten se téhož dne setká ještě s převozníkem. Zemře. To si ještě jste čočky? No, jenom jsem si hledal nějaký chutný kousek. Tímto bych chtěl pozdravit mého bratra. Ahoj, Harry! Jsem Mikros. Od malička jsem měl rád kulaté věci. Čus, vítám tímté výzvou obrazovek. Já jsem Čmeldosus, jediný příbuzný a kříženec Čmelák. Jmenuji se Les. Achilles. Když jsem byl malý, spadl jsem mámě do rendlíku, ale vylovila. Čau lidi, já jsem Hawkinsus. Ve hvězdách jsem si zjistil, že zemřu za 20 let. Tuto bitvu budu jak drak. Čau, Tichosus, to jsem já. Amundsensus, to jsem já. Můj největší kamarád Olověné bříško. Mé jméno je Pepek, mocný Pepek a rád chodím s mečem do války. Já jsem Chogofogo a moje zbroje je těžší než já. Εγώ είμαι ένας από τους μεγαλύτερους μυρμίδωνους, με λένε Μέλιο. Nyní obětujeme bohům, Poseidonovi, ať nám přeje příznivý jihovýchodní vítr, a Aresovi, ať nám pomůže vyhrát tuto válku. Já obětuji sebe. A co ten kůň, Odyseo? Tak obětuji teda alespoň svoje nohy. Po dobu celé trojské války si nesundám ponožky. Já obětuji svoji bradu. Po dobu celé trojské války se nebudu holit. Já obětuji svůj žaludek. Po dobu celé trojské války neokusím maso. Já zabijí pouze 20 vojáků. Krát 10 na třetí. Denně. No jo. Není to Odyssey. Dobrý večír, smrtelníci. Neměli byste tady flaštičku vína navíc? Že ty si zase pil, Dionýze. Pravda. Pil jsem. Víno, ženy, zpěv. Ačkoliv je mi v žilách božská krev. Proto vás svou božskou věštbou počtím. Ten, kdo proti Troji potáhne, 10 let se zlou potáže. Až 10. rokem Troja zhoří. A tobě to bude trvat 2krát tolik. Pamatujte na má slova. No, jako jak si to tohle představuje? Ahoj. No jo, no tak my se ti omlouváme za ty vojáky, co jsme zabili, no. A to se stane, no. Nemůžeš se k nám přidat k našemu tažení proti Troje? Ne. A proč ne? Protože to není ve scénáři.
Utečeme spolu. A co tvůj domov, tvoje rodina? Ty jsi taky musela utéct. To nebyl můj domov. Když mi bylo 17, rodiče mě provdali za minulá. Utečeme, já nás uživím, budeme lovit lamy a ježky. Ty neznáš mého muže, našel by nás a zabil. A kdyby nás nenašel, vypálil by celou Troju, aby se pomstil. To je jedno, já budu bojovat. Vždyť jsi ještě tak mladý. Princi, vidím, že se neskrýváte za hradbama. To je statečné, nerozumné, ale statečné. Princi? Jaký pak princi? Co pak by princ přijal po hostinství a potom mi ukradl moji ženu? Nebuď na něho drzý, i hned odpluj a s tou svojí blbou armádou. Žádná krev tady prolita nebude. Existuje ještě jedna možnost. Já miluji Helenu, ty miluješ Helenu. Dáme si ještě souboj. Tuto výzvu přijímám. Na to už je pozdě, princi. Bratře, dovol mi ho zabít. Zabiju ho, ty potom dáš povelku útoku. Budeme z toho mít zisk oba dva. Budíš. Princi, přijímám tvoji výzvu. Jej, vstávej, už máš dost! Vstávej! Porušuji. Dělej! Vypravte se. Vstávej! Neslitej mu nohou, vstávej! Kvůli tomuhle si mě opustil a kvůli tomu zabiju ti ho nohou. Je to je? Odyse, jsi nějaký smutný. Co se stalo? Patrokles, mysleli jsme, že jsi to byl ty. Vytáhl do boje v čele Myrmidonu. Umřel. Cože se s ním stalo? Byl mrtvý. Hektore! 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 Buď brzo doma, synku. Škorpioní noha! Žabý jazyk! Ha, ha, ha! Psí hlava! Žirafí hlava! Kraví lejno! Chcete vidět, jak to se mnou v tomto filmu dopadne? Objednejte si ho již nyní na DVD. Když zavoláte do 15 minut, obdržíte speciální nerezové nože, které se... Opravdu je mrtvý. 50. Moje oblíbené mince. Opravdu je mrtvý. Stovky pro bohatší.
A ty nemáš... Znovu. Stav, teďka stav, jo? O, Menela! Hektore, Faride! Máš hezkou dceru. Pojede s námi. Zpět do Sparty. Zpět ke Troji. Zpět do Sparty. Šutře máš říct, že pojede s ní. Akce. Stop! Dneska je ale krásný den. Ještě jednou. Neměl bys to být. A co minulá noc? Minulá noc byla chyba. A co předtím noc? A jeho kamarád. A jeho kamarády, kteří si přišli po ládu. Ale to slovo kamarád. To nebyl můj domov. Když mi bylo 17, mý rodiče mě provdali za Menela. Já nás oživím, budeme lovit krtky